Zdravím vás Chýně, která se nachází kousek od západní hranice Prahy. Vcházíme do uzavřeného areálu, který se píší téměř 2,5 km rozlohy. Pojďte se podívat. Vedle grilovacího plácku a dětského koutku je tu i bytový dům ukrývající 11 bytových jednotek. A jedna z nich je tu pro vás na prodej. Byt o dispozici 3+1 se stává ze světlého obývacího pokoje, útulné ložnice, dětského pokoje, prakticky řešené kuchyně a krásné koupelny. Na fotkách super, ve skutečnosti je to ale ještě lepší. Z bytu sálá pohodová atmosféra a takový ten pocit útulna. To si myslím, že nenabízí úplně každý byt. V celém bytě je dostatek světla. Velkou parádu potom udělá tato 10metrová terasa. V zimních měsících pak oceníte podlahové topení, které pokrývá plochu celého bytu. Každou místnost lze regulovat zvlášť. Byt prošel před 4 lety kompletní rekonstrukcí, včetně elektrických rozvodů a nových stoupačů. K bytu dále náleží prostorný sklep a garáž o velikosti menší garzonky. Dům byl postaven v roce 1995. Díky kvalitní rekonstrukci působí spíše dojmem novostavby.